si rádi hrají a objevují. A tak se budeme společně o reflexních prvcích učit hrou. Nejprve si s dětmi povídáme, jestli znají reflexní prvky a zdali vědí, proč bychom je měli nosit, kdy a na jaké části těla. Ví někdo, co je to snížená viditelnost? Když je mlha. Dále si vysvětlíme, co je pojem snížená viditelnost a názorně si ukážeme na obrázku rozdíly při používání reflexních prvků. Potom dětem předvedeme, jak se s nimi manipuluje a nakonec si necháme si je vyzkoušet sami na sobě nebo na kamarádech. Následně rovnou můžeme přejít k pohybové hře na raky, kde si děti vyzkouší šikovnost a vzájemnou spolupráci jako třída. Nejprve děti motivujeme ke hře, což můžeme udělat tak, že je poprosíme, zda by nám mohli pomoct co nejrychleji pozbírat zakutálené reflexní pásky. Děti se stávají raky, kteří musí po cestě přenést všechny reflexní pásky do předem určeného stanoviště. Můžeme zvolit dobrovolníka, který ostatním ukáže račí pohyb. Upozorníme je, že musí dodržovat pravidla hry a že nejde o soutěž, ale o spolupráci, aby byla práce rychle hotová. Jakmile jsou všechny reflexní pásky na určeném stanovišti, všichni raci se musí vrátit na začátek. Pochválíme děti, jak byly šikovné a poprosíme je, aby náramky opět narovnali. Hru můžeme hrát vícekrát a sledovat, jak se děti v rychlosti a obratnosti zlepšují. Nyní se přesuneme do třídy, kde si vyzkoušíme hru se světlem, na které dětem vysvětlíme a ukážeme, co je to snížená viditelnost. Na tuto aktivitu je nejvhodnější vzít děti do co největší tmy, například chodby bez oken, případně můžeme zatemnit okna ve třídě, abychom docílili co nejlepšího efektu. Vybereme dítě, které má nejtmavší oblečení, a další dítě, které má oblečení světlé. Dobrovolník ve světlém oblečení si oblékne reflexní prvky a postaví se vedle dobrovolníka v tmavém. Kdo je vidět víc? Díky. Proč? Protože má reflexní prvky. V místnosti, kde ukázku provádíme, zasneme světla a baterkou začneme svítit na reflexní prvky. Nakonec se dětí zeptáme, kdo byl ve tmě lépe vidět. Dobrý, vidíte hodně vidět a Lukáš nejde. Důležité je dětem připomínat, aby byli vidět.